Dobrý den, přátelé. Opět vás vítám z paluby monitoru před jeho ponořením se do mediálního marastu. Splňme proto hned na začátku milou povinnost a popřejme k svátku dnešním oslavencům. Po celé řadě dám, které se vždy přesně a neomylně trefily do termínu monitoru, konečně přišel na řadu muž. Ovšem chápu, že mýtů z toho radost mít nebude. Milí radovanové, Nositelé slovanského jména znamenajícího veselému, muže či také radost přinášejícího. Užijte si dnešní svátek přesně tak, jak si představujete a buďte vítáni na palubě. Přeji vám, ale i nám ostatním, abyste tu radost roznášeli dále. Tak, a teď už zvedněme kotvy. Hned na začátku se podíváme do zvědavce, a to proto, že když jsem si jej ve vyhledavači zadal, tak ten pilný a bdělý vyhledavač mě okamžitě začal varovat s vykřičníkem na začátku, že si mám dát: Cituji: Pozor na obsah. Web se podílí na šíření konspiračních teorií. A navíc to bylo v oranžových barvách. Nepochybně kouzlo nechtěného. Oranžová je barva socanů, a hádejte, kdo je vnitráckým ministrem. No přece vrchní socan hamáček. Jak půvabné. Uznejte sami, že se v tomto případě nedá odolat a takový web si musíte okamžitě otevřít. Už jen proto, že nemůžete nikdy vědět, kdy ho ostražití ochránci jediné možné pravdy zruší. Ale pojďme k uveřejněnému článku z pera, či spíše klávesnice Paula Greiga Roberce. COVID slouží agendě zničení svobody, Zavedení digitální změny. Nahromaděné důkazy zcela nasvědčují tomu, že COVID je instrument, jehož účelem je eliminovat lidskou autonomii a učinit z konceptu svobody vulgární slovo, neboť svoboda vám způsobí onemocnění COVIDem a smrt. Jelikož fyzická měna je jednou z nezbytností lidské autonomie, globalisté pracují na jejím nahrazení digitálními měnami. Papírová měna, mince, peněžní poukázky, šeky kolují z ruky do ruky a tím údajně přenáší možnou infekci covidem. Digitální peníze jsou oproti tomu virtuální. Nikdo se jich nedotýká. Ještě důležitější pro globalisty je to, že nemohou být vybrány z účtu ve fyzické podobě a hromaděny nebo ukryty. Nemůžete učinit anonymní platbu digitální měnou. Z vašeho života mizí soukromí. Stanete se zcela transparentními. Někdo doufá, že lidstvo bude mít své vlastní soukromé digitální peníze ve formě kryptoměn. Avšak nezapomínejte, že převodům mezi oficiálním a digitálním peněžním systémem a soukromými kryptoměnami lze zabránit. Kromě toho platby soukromými kryptoměnami za nájem, hypotéky, půjčky na auta, platby v obchodech a tak dále mohou být zakázány a dodržování může být vynuceno. Ekonomika soukromých kryptoměn by musela fungovat mimo ekonomiku oficiálních digitálních peněz. Jelikož účelem digitální měny je eliminovat lidskou autonomii, taková paralelní ekonomika by byla potlačena. To samé platí pro platby stříbrnými a zlatými mincemi. Mohli byste zaplatit za soukromou službu nebo soukromně vypěstované potraviny ze zahrady, pokud by byly zahrady povoleny ve světě umělých potravin vyráběných v továrnách, což právě systém green Reset, návrh Světového ekonomického fóra, zahrnuje. Nemohli byste si však koupit dům, auto ani letenku za zlato nebo stříbro. Lidé uvítali digitální revoluci, aniž by si uvědomili totalitní důsledky. Lidé milují své chytré telefony, internet, videohry, sociální média, online platby, možnost pracovat z domova. Zřejmě by většina lidí souhlasila s tím, že se vzdá nezávislosti a autonomie za tyto vymoženosti. A i kdyby ne, tak by pravděpodobně stejně skončili uvěznění v tomto systému. Než by si vůbec uvědomili důsledky. Neže by takovéto varování nebylo všude kolem. Šéfredaktor časopisu MIT Technology Review, Gideon Lichtfield, nám říká, že po pandemii COVID už nebude možné vrátit se zpět do normálu. Kontrola našeho chování je nový normál. Svoboda, volnost a občanská práva nejsou slučitelná s covidovým světem a systémem. Great Reset, využívající covidový svět pro své zavedení. Světové ekonomické fórum se nestydí popisovat, co pro nás zavádí. Změna, kterou nám elity přinášejí, je tak radikální, že ji lidé zamítají, ale jejich chytré přístroječky její šlapily do této změny. Budoucnost, která se odvíjí, je jako návrat do starověku, kdy lidé byli systematicky ovládáni kněžími nebo druidy. Jakákoliv osoba, která vykazovala jakékoliv známky nezávislosti, byla hlavním kandidátem na obětování bohů. V západním světě se to již děje těm, kteří neříkají pravdu. Meningová, Assange, Snowden. Pokud lidé chtějí být svobodní, budou muset eliminovat globalisty a zbavit se miliardářů. Úplně všech. Je nesmyslné pokojně protestovat, protože, jak jasně ukazují ukradené americké volby, elity vůbec nemají respekt vůči demokracii a hlasu lidu. Nesnášejí koncepci vlády, která by byla odpovědná lidem. Upřednostňovaná vláda je ta vláda, která je odpovědná elitám, stejně jako byly starověké vlády odpovědné kněžím, druidům a faraonům. Zdá se být dostatečně jasné, že to je ten směr, jakým se ubírá západní svět. Zakladatel Světového ekonomického fóra Klaus Schwab se 13. května 2019 na půdě Šikářské rady pro globální záležitosti vyjádřil jasně. Éra svobody skončila. Všimněte si, že se nám rýsuje nová éra absence svobody. Proč se rýsuje nám? Jak je možné, že je nezávislá na nás? Zahájil snad Bůh novou éru? Ne. Hrozí nám to proto, že tohle nám dělají elity. Globální elity nás nutí myslet si, že to je nařízeno a nelze se tomu bránit. Pokud tomu uvěříme a dovolíme to, budeme zodpovědní za zničení naší vlastní svobody. Proč místo toho nezničit ty, kteří se snaží zničit nás? Je možné se jim bránit. Jediné, co je třeba udělat, je pozatýkat hrstku totalitních globalistů. Žádné oběti, jako byly například během bolševické revoluce, americké revoluce nebo velké francouzské revoluce, nejsou třeba. Svoboda nestojí proti velkému množství lidí, o kterých bylo rozhodnuto, že budou eliminováni. Pouze proti několika málo globalistům, kteří mají moc, zatímco lidé se kečí v koutě a nelíbí se jim to. Pokud nebudou globalisté odstaveni, eliminují nás ve smyslu naší autonomie, naší nezávislosti, schopnosti vyjádřit jiný názor, než je stanovisko elity, názor naší lidskosti. Těchto několik posledních řádků jistě vyvolá otázku, zda obhajují a podporují násilí. Nic takového. Jen popisují situaci a kladu otázky. Ztrácíme naší svobodu. Uděláme s tím něco? Možná se mýlím, na základě dostupných informací je však zřejmé, že vlády v západním světě páchají násilí proti vlastním lidem, které údajně zastupují. Násilí proti lidem jde daleko za zatýkání kvůli tomu, že nenosí roušku, a daleko za pokuty kvůli nedodržování rozestupů. Lockdown připravuje lidi o jejich podnikání, zakazuje rodinná setkání a svobodu združování. Jedná se o masivní zásahy do lidských práv, přičemž trvalo staletí, než jsme si jich vydobili. Tohle všechno je stejně k ničemu, protože úmrtnost na covid je nepatrná. Západní svět, stuhlý strachy kvůli lžím a propagandě, se vzdal svobody. Budou obyvatelé západního světa akceptovat násilí proti ním, které bylo uzákoněno, a zrušení jejich práv? Pokud lidé západního světa nebudou bránit svou svobodu, nebudou ji mít. Ten nadcházející příspěvek, který s předchozím úzce souvisí, lze uvést slovy. Pomalu, ale jistě nás učí žít ve specifickém femalágru, protože jak jinak nazvat, pominuli vše ostatní zákaz vycházení. V současné době běží a nějak si neuvědomují, na které televizi, dokument společnosti World TV Amerika – země pod dohledem. Vřele doporučuji si jej vyhledat. V dnešní době počínajícího informačního embarga a neustálého šmírování je zajímavý, Nepse se přece jen člověk něco dozví. Pustím vám začátek a potom konec, který jsem vyňal z šestého dílu tohoto dokumentu. Na začátku uslyšíte reakce lidí, jak k tomuto problému přistupují, a na konci pak mluví Edward Snowden. A nebojte se, že nebudete rozumět. Ten dokument má český dubbing. Vítejte na Pennsylvania Avenue 1600 v jednom ze světových mocenských center. Klid zaručen, všichni jsou tu neustále monitorováni videokamerami. Tady před Bílým domem je jasno a teplo a slunečno, ale těžko přimějme lidi, aby řekli, jaký pocit mají z toho špehování. Někteří se možná mluvit bojí, jiní řeknou, nic neřeknu, protože jsem tu nadovolené a nedokážu na to myslet. Jiní zcela jasně vyjádřili odpor ke špehování NSA. Je to protiprávní. Máme právo na soukromí, ať už na veřejnosti, na počítači nebo na telefonu. Vláda nemá právo nás špehovat. To musí skončit. A přitom to dělá ve velkém, že? Jo, člověk nemůže ani projet křižovatku, aniž by ho vidělo deset kamer. Máme nějaké právo na soukromí i na veřejnosti? Já myslím, že ano. Myslím, že naše vláda šla moc doleva. Víte, nemám z toho dobrý pocit. Vypráví se jeden vtip, že kancelářka si změnila jen telefonní číslo. Ale bez žertování, člověk by měl vědět, kdo je jeho přítel a kdo ne. Snažíme se zjistit, jak lidé reagují na to, že NSA špehuje druhé. Znepokojuje vás to? Kdo nedělá nic špatného, nemá co skrývat. Jestli mi vadí, že poslouchají moje hovory? Vůbec, protože nemám co schovávat. Znáte to rčení, že se není čeho obávat, pokud nemáte co skrývat? Ten samý výrok se přímo připisuje nacistickému ministrovi propagandy Josefu Goebbelsovi. Gord TV uvádí, Amerika pod dohledem. Část šestá. Budoucnost. Nelze popřít skutečnost, že Amerika je dohlížitelský stát. Tento fakt je podle kritiků velmi nebezpečný pro budoucnost demokracie. Nové návrhy zákonů možná změní některé zákony o sledování ale neomezí zásadně moc, kterou zákony a prezidentské výnosy dávají NSA. NSA teď má informace o každém souci, o každém členu kongresu i výkonné moci. Ať říkají, že jsou to jen metadata, ale, ale jsou to informace, které mohou zničit kteréhokoliv jedince, pokud se špatně použijí. Proto myslím, mají-li je důvod k obavám, ne, že by se podoba našeho státu přes noc změnila, ale pokud nezavedeme správnou kontrolu, může být být ohrožen náš způsob života. Zatímco nyní se diskutuje o špehování ze strany vlády, je tu i hrozba špehování v soukromé oblasti. Soukromé společnosti schromažďují informace o politických a protestních aktivitách američanů na ulicích po celých státech a není to v podstatě nijak regulováno. Existuje i celé soukromé odvětví dohledu, že? Mají vlastní technologie a v řadě případů i zahraniční hráče. Velmi aktivní jsou například izraelské firmy. Ano, a mají k tomu infrastrukturu. Po 11. září přispěla americká vláda finančně na vznik tzv. státních a místních center zpravodajských služeb. V nich se spojují státní a místní bezpečnostní orgány často i s dalšími organizacemi jako hasiči a záchranná služba a někdy i se soukromými společnostmi a vojskem. A společně schromažďují informace, které od místní policie vedou až ke spravodajským službám. A potom mají programy na vyhledávání podezřelé činnosti. Ale co je podezřelé, definují oni. A to je třeba natáčení videa, focení, psaní poznámek kreslení nákresů. V jednom případě je v tomto programu zastávání extrémních názorů. To je tedy velmi směšné. A stále je to hodně co objevovat. Díky Edu Snowdenovi máme přístup k hrozně spoustu informací o hrozném spoustě programů, ale to nejsou zdaleka všechny. Tomu je tolik různých agentů, myslím, že v oblasti tajných služeb je jich 16. A těchto aktivit se účastní mnohem více firm. Ve Spojených státech i v zahraničí jsou jich prostě tisíce. Washington Post ve zprávě Přísně tajná Amerika ukázal, že přísnou bezpečnostní prověrku má 854 tisíc subdodavatelů. Od 11. září se postavilo nebo staví 33 nových zařízení. Celkem je to 170 tisíc metrů čtverečních. V zásadě to vypadá, že ve hře jsou úplně všichni a velmi výnosné odvětví zabývající se sledováním se šíří mimo dosah vlády a přes hranice států. Samo o sobě to není problém levice nebo pravice. Děje se to všude na světě. Lidé chtějí vědět to, co nevědí. A špionážní služby tomu napomáhají. Ano, přesně tak. Whistleblowers z NSA doufají, že se veřejnost více zapojí. Co si můžeme vzít z celého smutného příběhu o organizaci, která se zvrhla, ale dostávala přitom stále více peněz a opor v zákonech? Jakou má Amerika budoucnost, bude-li pokračovat na této úrovni? Policejní stát, myslím, že teď tu máme policejní stát v úplných počátcích, protože policejní stát se snaží skrývat to, co dělá. Aktivity policejního státu jsou tajné a popírají se a lže se o nich. Prostě se pořád jenom lže. Jaké máme jako stát právo zasahovat do masového sledování v jiných národních státech? Žádné. Pamatujte, že práva. Přiznaná všem lidským bytostem jsou nadřazena skutečnosti, že je někdo americký občan. Má Amerika nějakou výjimku? Získali jsme nějakou historickou imunitu? Nemyslím si to. Všechny říše skončily na smetišti dějin, ale všechny říše, když podvědomě cítí, že mohou skončit na smetišti dějin, se snaží nějak s tím vyrovnat. A hádejte, co udělají. Začnou se militarizovat. A to se přesně děje v této naší krásné zemi. Dejme poslední slovo Edwardu Snowdenovi. Jehož odvážná odhalení nás všechny donutila k úvahám o nebezpečí společnosti pod naprostým dohledem a udělala z amerického dohlížitelského státu předmět boje. Rád bych upozornil, že i kdyby tyto státní sledovací programy byly dokonalé, i kdyby se nikdy nezneužily a i kdyby se podchytila dnes tak častá selhání v dozoru nad nimi, nikdy se neukázalo, že by tyto programy měly nějakou výjimečnou cenu pro naši bezpečnost. A nemusíte věřit mě, ale dvě nezávislé komise v Bílém domě zjistily, že tyto programy nikdy nezabránily jedinému hrozícímu teroristickému útoku ve Spojených státech. A proto bych řekl, tvrdil bych, že když všechny tři složky vlády souhlasí, že tyto programy musí skončit, zdá se mi jasné, že nejsou legitimní obranou naší svobody, ale jasným nebezpečím jak pro ní, tak pro americký způsob života. A Teď se podívejme na to, jak vypadá demokracie po Česku. Za svobodu a zodpovědnost. Tak se jmenovala akce, na níž v neděli vystoupili tisíce lidí, aby vyjádřili svůj názor proti vládním opatřením. Svolali předseda svobodných Libor Vondráček, místo předseda stejné strany Jan Dočekal, pak akci moderoval. A právě to je tenem v oku Pirátů a Zelených. Autoři dopisu oslovili ODS, aby dočekala, vyloučila ze svého zastupitelského klubu. A vůbec nejlepší by prý bylo, kdyby kandidát Svobodných úplně zmizel ze zastupitelstva. Pokud by se pan zastupitel dočekal, rozhodl rezignovat na svůj mandát a využít uvolněný čas k dobrovolnické pomoci v přetížených nemocnicích. Považovali bychom to za nejelegantnější řešení. Končí dopis. Dočekala se však mimo jiné zastal místo starosta Prahy 6 a člen klubu ODS Jakub Stárek, jenž uvedl, že nikdo nebude odvoláván za odlišné názory, a zároveň také napomenul Piráty a Zelené, že nemají co zakazovat ostatním říkat své názory. V té souvislosti si vypůjčil slova Voltéra. Nesouhlasím s jediným slovem, které říkáte, ale navždy budu bránit, abyste je říkat mohl. Citoval: Volený představitel města by měl jít v těchto těžkých časech příkladem a ne moderovat a podporovat akci po boku extremistů, jejímž přímým následkem je zahlcení zdravotních kapacit města a uvrhnutí do karantény značné části příslušníků už tak přetíženého integrovaného záchranného systému míní však Piráti, kteří se se zastáním ze strany ODS nehodlají smířit. V téhle válce nejde jen o řeči, v téhle válce jde o životy. Uvedl k tomu mimo jiné člen zastupitelstva Prahy 6, Viktor Mahrik. Co dodat? Zase Praha 6. Sochu maršála Koněva zbourali, tak ještě zbourat zbytky občanských svobod. Přidám otázku, která je už značně stará, je ještě z dob hlubokého socialismu. Jaký je rozdíl mezi totalitou a demokracií? To je prosté. V obou režimech je svoboda slova, ale jen v demokracii je svoboda i po projevu. Tak tak, tento národ dělal vtipy v dobách jakýchkoliv totalit a teď se ty též vtipy začínají objevovat znovu, jenže v Novém Hávu. Že by nová totalita? A těm svědkům covidovým, co říkají, že ty demonstranty měla policie rozehnat obušky a vodními děly, doporučuji zhlédnout starší český film Vyšší princip. Těm neznalým vyzradím závěr filmu, kdy zní slova profesora Málka v podání Františka Smolíka. Z hlediska vyššího principu mravního – Vražda na tyranu není zločinem. Na chvilku se vrátím do Spojených států a zase to patří k tomu předcházejícímu. Kdo napsal 4 miliony udání? Osmnáctiletá Helena Duke zahlédla na video z protestů stoupenců Trumpa svoji mámu, Tetu a Strýce a udala jejich jména bezpečnostním orgánům. Ahoj, mami. Vzpomínáš si, jak si mi zakázala chodit na protesty BLM, protože mohou skončit potičkami? Kdo by to byl řekl? Dívka ukázala na Twitter členy své rodiny, kteří se zúčastnili dobývání kapitolu. Vzpomínáte si na video, na němž jakási policistka bije do tváře Trumpovu stoupenkyni? Tak tato žena s rozbitým nosem je Tereze Duke, matka 18-leté Heleny Duke. Helena dodala, že se nepokojů zúčastnili také její strýc a teta. Později dívka svoji stránku zavřela. Je vidět, že věc Pavlíka Morozova i po desítkách let vzkvétá. Nebo je to naprostá blbka? Nemám slov. Donald Trump mladší k událostem napsal – Žijeme v Orwellově roce 1984. V Americe už není svoboda slova. Ta zemřela společně s velkými technologiemi. A to, co zůstalo, je jen pro vyvolené. To je absolutní šílenství. No a mám tu další zprávu. Probuďte se. Uzamčení jsou navržena tak, aby vydržela na věky. Jak se pandemie blíží svému prvnímu výročí, vlády a zdravotníci stále slibují, že uzamčení jsou pouze dočasné. Ale i jsou. Důkazy ukazují, že naopak mohou být velmi dobře navrženy tak, aby pokračovali nekonečně. I když se oficiální uzamčení zruší, Představitelé světové technokracie si představují pandemické strategie, které představují neviditelné uzamčení prostřednictvím digitálního sledování, které určí omezení toho, kam můžete jít, co můžete dělat a jaké služby můžete získat. V závislosti na vašem zdraví a COVID stav infekce. Tyto strategie by umožnily to, co redaktor časopisu MIT Technology Review Gideon Lichfield nazývá legální diskriminací proti komukoli, kdo je nakažen virem. Díky datům z mobilních telefonů a dalším funkcí sledování lze lidi identifikovat podle jména a odepřít jim vstup na schůzky, zábavné akce, veřejnou dopravu a podniky. Tvrzení, že pokud se budete snažit výjít, všechno se vrátí do normálu, není nic jiného než podvod, říká Brandon Smith z All Market. To, co elity chtějí, je nikdy nekončící blokování. Neexistuje žádný program na záchranu životů nebo sploštění křivky. Celý zdravotní argument je naprostý nesmysl. Nic, co bylo dosud učiněno, nepodporuje představu že veřejné zdraví je prioritou. Místo toho to, co vidíme, je šílený úpek k totalitě s použitím COVID jako omluvy a úsilí selhává. Tak dál, abyste si doplnili vědomosti o tom, jak má vypadat a fungovat demokracie. Spojené státy nám budíš, jako vždy, vzorem. Poté, co prezidentu Trumpovi zrušili účty u Twitteru a Facebooku, přešel stále ještě úřadující prezident na síť Parler. Jen o několik hodin později zablokoval Google aplikaci Parler ve svém obchodě a totéž udělal Apple. Údajně začali konzervativně smýšlející lidé hromadně přecházet na Parler. Zvlášť poté, co Twitter a Facebook zablokovali desítky tisíc účtů konzervativců. Poté Amazon zrušil a zablokoval Parler úplně. No, tak si to zkuste. Web byl totiž hostován v jejich cloudu. A teď se podíváme k nám a budeme jistě s potěšením konstatovat, jakou skvělou multikulturní zemí se stáváme. Česku totiž přibývá lékařů z muslimských zemí, léčí tu srdce i trhají zuby. V České republice pomáhá zachraňovat životy i stále více lékařů z muslimských zemí. Některé sem přivedla válka, jiné mezistátní dohody z dob socialismu či dobrá pověst českého zdravotnictví. O jejich zdejším působení si můžete přečíst v dalším díle seriálu Muslimové v Česku. Kardiochirurg Marivan Majit pochází z města Halabža v iráckém Kurdistánu. Když to dáte do Google, tak vám jako první vyjde útok z 16. března 1988, kdy irácká armáda zaútočila chemickými zbraněmi na vlastní obyvatelstvo. Během tří hodin zemřelo pět tisíc lidí a 12 tisíc bylo zraněno. Mně bylo tehdy 15 let. Naštěstí jsme utekli, ale mnoho příbuzných a známých umřelo. Napsal pro i dnes CZ Majit. Když se severní část Iráku později osvobodila od režimu Sadáma Husajna, Majit získal díky humanitární organizaci stipendium v Česku. Po peripetiích s přesunem přes Turecko se mu podařilo dorazit v listopadu 1992 do Prahy. Půl roku se učil česky v jazykové škole, než si podal přihlášku na první lékařskou fakultu Univerzity Karlovy v Praze. Cizí jazyk, a teď udělat přijímačky, naučit se všechno v češtině. Nebylo to úplně jednoduché, podotkl kurdský lékař. Jak vidno, přišel přes Turecko. A jeho kolegové se teď z Turecka do Evropy plaví na gumových člunech. A teď se podíváme na média. Veřejnoprávní média jsou dnes poslední instancí občanů, kde se mohou vedle oligarchy vlastněných médií domáhat práva na svobodné a neskreslené informace. Proto je takovým problémem, že zejména spravodajství české televize tuto roli neplní a místo toho otevřeně fandí a manipuluje. Josef Nerušil, člen Rady českého rozhlasu, a tiskový tajemník arcibiskupství Pražského dokládá v textu poskytnutém parlamentním listům tento trend konkrétními čísly. Počty pozvání zástupců jednotlivých parlamentních stran. Tady jsou opravdu ve velké nerovnováze s volebními výsledky. Pro kontext současného rozruchu kolem české televize je potřeba připomenout, že si ČT sebou vleče 20 let staré dědictví z pacákové revoluce. Přestože by se na první pohled mohlo zdát, že v prosinci 2000 a v lednu 2001 došlo k ubránění televize před nenechavými politiky opoziční smlouvy, při blížším pohledu je opak pravdou. Televizní krize byla první příležitostí, kdy se některým politikům podařilo vklínit se mezi novináře a vydávat se za jedny z nich, za strážce demokracie. Za angažování politici pak logicky očekávali oplátku v podobě mediální podpory, či alespoň v lídnosti. Marek Volner nás může v rozhovoru pro týdeník Echo 24 z 3. prosince ujišťovat, že to udělat nemohli a ani nechtěli, mimo děch však potvrzuje, že politici něco očekávali. Investor Rebellie pak očekával ovládnutí ČT2 a jejich frekvencí, klíčové pro digitalizaci DVBT o deset let později. Náklady výroby kulturního obsahu za deset let byly nic proti případnému výpalnému. V tehdejší době dezilu ze z politiky konce 90. let se v důsledku zrodila idea symbiózy těch dobrých médií s těmi dobrými politiky. Ne všichni novináři totiž dokázali politickému lákadlu říci jasné ne. Nicméně nevyšlo to. A nevychází to ani dnes. Před 20 lety přitom většina privátních médií patřila majitelům, kteří se na vydávání specializovali a neměli jiné ambice. I když byly ve společnosti obavy ze sudeckého vlastnictví, k proněmeckému ovlivňování politiky nedošlo. Ani k rozmíchávání nenávisti. Dnešní mediální trh si následně rozparcelovala velká pětka majitelů. Daniel Křetínský, Blesk, Aha, E15, Petr Kellner, TV Nova, O2 TV, Zdeněk Bakala, Hospodářské noviny, Respekt, skupina Penta, regionální deníky a skupina Mafra, vlastněná holdingem Agrofert ze Svěženeckého fondu Andreje Babiše. Několik středních hráčů pak vlastní seznám a právo TV Barandov, parlamentní listy nebo TV Prima. Malí a lifestyleoví vydavatelé pak ambicí moc nemají a jsou rádi, když přežijí. Oklikou se vracíme k otázce, proč je kolem veřejnoprávních médií takový rozruch. Česká televize a český rozhlas mají výjimečnou, téměř luxusní pozici. Nemusí tvořit zisk. Nemusí brát ohled na majitele a zvažovat, zda o jeho aktivitách psát či nepsat, jak přiznal v případu respektu jeho šéf-redaktor Erik Tabery ve vztahu ke svému majiteli Zděnkovi Bakalovi a rozhodl se raději nepsat. Produkce veřejnoprávních médií je na oplátku regulována, aby byly ve vysílání rovnoměrně zastoupeny zájmy nás všech, relevantní politické proudy a témata, nejen fotbal. Mají přinášet nestrané a věcné spravodajství a být spolutvůrci národní kulturní identity. Na to všechno jim přispíváme téměř deseti miliardami ročně. Je nešťastné, ale pro dnešní politicky rozdělenou společnost typické, že se debata o médiích vždy stočí na spravodajství a politickou publicistiku, respektive neobjektivitu a nevyváženost této veřejné služby. Neprávem se u ČT opomíjí daleko rozsáhlejší původní televizní tvorba, koprodukce výpravných pohádek, regionálně zaměřené pořady, regionální studia jako centra regionální mediální kultury, obrovský archív nejen pro pamětníky, dokumentace mediální historie, nahrávací kapacity, přenosové vozy, tedy to, co činí českou televizi institucí služby v pravbě veřejné a nenahraditelné. Spravodajství je ovšem v době všeobecně dostupného internetu jak z jiné planety: zamlčuje, manipuluje, ignoruje, fandí. Demokratům proti republikánům, Izraeli proti Palestině, Evropské unii proti Rusku či Číně, jako kdyby nevědělo, že monopol na informace už nemá a nikdy už mít nebude. Podívejme se z veřejných zdrojů na to, jak hlavní spravodajská relace ČT cituje politické strany. V třetím čtvrtletí loňského roku byl poměr výslovných referencí v obraze či jenom jako zmínka následující. Ano, 690, včetně nestraníků, ČSSD 295, ODS 213, Piráti 112, Stan 99, KDU ČSL 76, TOP 0969, KSČM 65 a SPD 52. K číslům není třeba dodávat komentář, protože si každý dokáže ve vztahu k volebním ziskům v parlamentních volbách 2017 udělat svůj názor sám. Zároveň získáme i náznak odpovědi na mnohé jiné otázky ohledně situace v české televizi. Tady to chce v suvku a malé porovnání. SPD skončila ve volbách čtvrtá a má stejně mandátů 22 jako Piráti, kteří skončili před ní. Přesto Piráti mají 112 preferencí, zatímco SPD pouze 52. Skvělé je také srovnání se stan. Ti mají šest mandátů, skončili ve volbách devátí a mají téměř dvakrát tolik televizních preferencí. Ovšem vůbec nejlepší je srovnání s ČSSD. Ta skončila na šestém místě, má 15 mandátů a přitom má preferenci 295. To znamená, že téměř pět a půlkrát více než SPD. Nejspíš to bude tím, že ovládá ministerstvo vnitra. Tak to je konec vsuvky a pokračujeme. V momentě, kdy se z mediálních zákonů dělá jednou trhací kalendář, jindy zase nekompromisní hůl, je otázkou, k čemu veřejnoprávní média jsou. Potřebujeme je ještě v tomto, v mnohem žalostném stavu. Na druhou stranu víme, oč přijdeme, když rezignujeme a necháme je vyhladovět či zničit. V důsledku budou byti jen občané, kteří mohou ztratit poslední instanci. Kde se mohou zákonem a parlamentní cestou dovolávat práva na svobodné a neskreslené informace? U médií oligarchů bude vždy na prvním místě jejich zájem a jejich zisk? Jak je zřejmé z posledního jednání volebního výboru sněmovny, politici si se stavem České televize prsty pálit nebudou. Jednat by ale měla rada, která nezastupuje politiky, ale nás občany, veřejnost a společnost. Ovšem, i pro radu platí, že zákon je svatý. Oni, kteří ho mají vynucovat na jiných, jsou první, kteří ho musí znát a ctít. Kromě té vzůvky přidám ještě toto. Svým způsobem by mohlo být občanovi fuk, kdo je kolikrát v televizi, protože lidé mají víceméně jasno. I když. Ale můžeme si říkat, při kvalitách našich politiků, čím budou na obrazovkách častěji, tím častěji se znemožní. Jen se podívejte na takový červený svetr. Nebo bůh ví kolikátého ministra zdravotnictví. Problém je v tom, že nemohu věřit, že mi ČT říká pravdu, když sebou vleče 20 let staré dědictví z pacákové swingers party. A k čemu mi je, že točí pohádky, kde si hloupý Honza vzal princeznu, nebo když zboženy Němcové udělá nymfomanku, přičemž se nedozvím nic objektivního a jel hostejno, jestli je to od nás nebo ze zahraničí. Rozfofrovat 7 miliard výpalného, na to musí být opravdu mimořádně sprostá a otrlá povaha. A závěrem, důrazně apeluji na vedení ČT, aby zajistilo nápravu. Všiml jsem si, že poslední dobou je velice málo vidět mareček bendů. A ten míra kalousku už tam taky není tak často jako kdysi. Když už jsem dnes jednou uvedl televizní dokument, tak tu mám ještě jeden. Přinesl ho kdysi veřejnoprávní italská televize RAI. Zdůraznuju kdysi. Dnes už by to neprošlo. Týká se farmaceutické společnosti Pfizer. Pokud jste ve středu poslouchali Vladimíra Kapala a jeho hosta Martina Kolera, tak tam Vladimír tuto záležitost zmínil. Já vám to teď podám podrobněji a z detaily. Udělal jsem pro vás přepis komentáře. Ty otřesné televizní záběry vám bohužel neumím zprostředkovat, ale věřte, že to není nic, co by vás nechalo v klidu. Oklamali nás, deformovali naše děti. Nikdy jim to neodpustím. Byli to bílí lékaři, kteří způsobili smrt mého syna. Nikdy nebudu důvěřovat bílému lékaři. Můj syn zemřel týden potom, když ho hospitalizovali v té nemocnici. Použili naše děti jako laboratorní myši. Kdybych byl politickým lídrem a měl tu moc, tak by jsem zboural všechny tyto farmaceutické podniky. Lidská morčata. Pokusy na lidech. 1996. Kano, severní Nigérie. Obyvatelstvo zasáhla silná epidemie meningokoku. Víc než 100 tisíc lidí, zejména dětí. Mrtvých přibližně 10 tisíc. Ve vyspělých zemích to nebylo příliš medializované. Jenže někdo v multinacionální farmaceutické společnosti Pfizer si toho všiml. Epidemie je Zlatý důl na experiment antibiotika Trovan. Jeho štažní hodnota byla 1 miliarda dolarů. IDH je nemocnice pro infekční choroby v Kanu. Byla vybudovaná v dobách anglické kolonie a léčí se tu lidi se zápalem mozkových blan. Do ní přišel tým z Pfizeru. Lékaři z Pfizeru vybrali 200 dětí. 100 dětem dali trovan a dalším deseti dali alternativní lék schválený WHO. Po tomto pokusu zemřelo 10 dětí. Mnoho dalších utrpělo trvalé negativní následky. Izmail Zubairi v roce 1996 pracoval jako zdravotník v nemocnici. Ti z Pfizeru nepostavili žádný zdravotní tábor. Nepotřebovali ho. Když přišli, tak si v nemocnici vyhradili jednu místnost. Nevěděli jsme, co tam dělají. Jednoho dne jsem je sledoval oknem. Viděl jsem, jak lékař dával pacientovi injekci do zad. Byl to bílý lékař vyšší postavy. Až potom jsme pochopili, že dělají experiment na lidech. Mnohé děti, které měly pod kontrolou, ti od Pfizeru, měly problémy. Vedlejší účinky. Ano, vedlejší účinky. Po léčbě. Ti, kteří nezemřeli, tak mnozí měli komplikace. Zůstali hluchoněmí, slepí. Někteří už nemohli chodit, ztratili ovládání smyslů, byli deformovaní. Když slyším slovo Pfizer, tak se mi dělá zle. Když jsem ho dovedl do nemocnice, tak ho zavřeli na dva dny do místnosti. Nevěděl jsem, co dělají. Neměli jsme minimální potuchu. Podívejte se na mého syna, toto je výsledek. Nikdo tehdy neřekl, že Pfizer zkoušel lék, který jim nikdo neschválil. Až po pěti letech, když novinář z Washington Post napsal příběh, který otřásl celou Nigérií. Mezitím nebyl lék schválený k prodeji v Evropě. V USA byl schválený jen pro starší 18 let. Jenže po několika letech ho pro nebezpečné vedlejší účinky museli stáhnout z oběhu. Myslíte si, že Pfizer používal děti jako pokusné myši? Samozřejmě, jsem o tom přesvědčený. Příběh a chování Pfizeru v době experimentu vůbec nezvažovali následky tohoto experimentu. Pro toto jsme je poslali tento farmaceutický podnik před soud. Lékaři od Pfizeru přišli, neudělali žádnou diagnózu, sebrali děti a dali jim je bez jakéhokoliv informativního souhlasu. Cílem společnosti bylo dokázat, že lék je účinný při všech dětských infekčních nemocích – Nejen při meningokoku, který se ve vyspělých zemích objevuje zřídka, ale i při zápalu plic, zánětu průdušek nebo kapavce. Mysleli si, že se jim otevřou dveře na celém trhu pediatrického biznisu. V roce 2011 byla farmaceutická společnost Pfizer za tento případ odsouzená a dostala nejvyšší pokutu v historii týkající se farmaceutických společností. 2 miliardy 300 milionů dolarů. To byl jeden z mnoha případů, ve kterém byla společnost Pfizer uznána vinou. Proč jen mám nutkavý pocit, že bílé obyvatelstvo se nyní stává znovu pokusnými myšmi pro žluklé farmaceutické společnosti Pfizer? Tento dokument je dalším argumentem v mozaice těch, které člověku velí vyhýbat se na sto honů produktům firmy Pfizer. A o tom očkování proti covidu to platí dvojnásob. A je tu otázka z parlamentních listů. Vy se ptáte, senátorka lékařka odpovídá. Jak je to s očkováním u těhotných? Jaké jsou důkazy o tom, že očkování neohrozí těhotenství nebo schopnost otěhotnět a samotný plod či dítě? Já rozumím tomu, že lze proces testování administrativně urychlit, možná i nějaké testy, ale opravdu se ví, zda je pro těhotenství a dítě také bezpečné. Jak a kdy se to stihlo otestovat? Doporučila byste mi testování, když se snažíme o miminko? Nemůže to tělo třeba i nějak rozhodit? Protože co vím, dětem očkování není doporučeno. I když nevím proč. Zeptala se čtenářka. Senátorka, doktorka Alena Dernerová odpověděla oficiálním stanoviskem české vakcinologické společnosti ze závěru roku. Nedoporučujeme plošné očkování těhotných a kojících žen. Těhotné ani kojící ženy nebyly zařazovány do studií COVID-19 vakcín a proto pro doporučení jejich očkování není k dispozici dostatek údajů. Těhotné ženy ale mají proti netěhotným ženám stejného věku zvýšené riziko závažného průběhu onemocnění COVID-19. U těhotných a kojících žen s dalším zdravotním nebo profesním rizikem by se tedy k očkování mělo přistupovat po individuálním zvážení. Zmínila Dernerová. Očkovací látka Komirnaty společnosti Pfizer Biontech není schválena pro děti mladších 16 let a proto by jim neměla být aplikována, dodala. A já přidám ještě jednu otázku. Které vybrané skupiny ještě nebyly zařazeny do studií COVID-19 vakcín, a proto pro doporučení jejich očkování není k dispozici dostatek údajů? Patří mezi ně ti nad 80 let, ti s cukrovkou nebo i ti s kardiovaskulárními nemocemi. Které neduhy ještě studie vyloučila? A proč se teď tyto skupiny mají stát prvními na řadě v očkování? ačkoliv nikdo neví, co to s nimi udělá. Paní senátorko, buďte tak laskavá a odpovězte mi. Už jsem se pomalu bál, že nebudu mít nic do rubriky, jak si jet blbne. O, jak jsem se mýlil. Tak se na tu lidskou blbost podívejme a vypravme se za ní do Austrálie. Tam totiž jeden z nejpopulárnějších sírů změní název po protestech aktivistů proti rasové diskriminaci. Název Kuhn odkazoval na jednoho z průkopníků průmyslové výroby síru na americkém kontinentu a současně je ale také hanlivým označením pro osoby afrického původu, napsala agentura AFP. Aby bylo jasno, o co jde, Kuhn je sír, dříve uváděný na trh jako Red Kuhn. Je to australská ochranná známka síru cheddar, vyráběného společností Varnabu Cheese and Butter. Společnost Fred Walker uvedla tento produkt na trh v roce 1935, ale sír prodávala společnost Kraft Walker od roku 1931 jako Red Kuhn. Kraft v roce 1949 požádal o patent na název Kuhn a sír byl pod tímto názvem uveden na trh. Říká se, že název je odvozen od američana Edwarda Williama Kuna z Filadelfie, který žil mezi léty 1871 až 1934 a který si patentoval metodu následně známou jako Kuningův proces – pro rychlé zrání síra vysokou teplotou a vlhkostí. Takže název by měl zmizet z australských regálů po 680 letech. Australská společnost Saputo, která je součástí stejnojmené kanadské potravinářské skupiny, uvedla, že změnu názvu si vyžádala pozměněná mentalita spotřebitelů. Ano, správně, pozměněná mentalita. Je poněkud zvláštní, že takhle blbne převážně jen bílá rasa. Přistupovat k lidem s respektem a bez diskriminace je jednou z našich základních hodnot, uvedl ředitel skupiny Lino Saputo. Co všechno se za tahle slova dá schovat, že? Značka z australských regálů nezmizí hned, ale až od července. Sýr, který patří k nejprodávanějším v Austrálii, dostane název čer. Změnu síru uvítal spisovatel a představitel menšiny Austrálců Stephen Hagan, který oni usiloval mnoho let. K tomu musím poznamenat, že jsem se konečně dovzdělal, neboť do přečtení zprávy jsem netušil, že původní obyvatelstvo Austrálie, Austrálci, jsou afrického původu. Podle místního tisku změna vyvolala na sociálních sítích různorodé reakce od naprostého odmítnutí až po nadšené uvítání. Díky vzestupu hnutí proti rasové diskriminaci, jako je například Black Lives Matter, firmy čím dál častěji přehodnocují jména svých produktů, jež mohou mít rasově zabarvený či hanlivý podtext. V listopadu ke změně názvu přistoupila skupina Nestlé u bonbonů Redskins, a Chicos, což jsou hanlivě zabarvené výrazy pro původní obyvatele Ameriky a lidi latinskoamerického původu. Otázku názvu a jeho konotaci v USA řeší i některé sportovní kluby. Musím konstatovat, že je toho dost a že jsem rád, že se to konečně řeší, ale nejdřív by měl být vydán seznam, co všechno je hanlivé označení pro Černochy. I u nás toho máme spoustu k řešení. Například hokej se bude letos hrát naposledy s černým pukem, příště už jenom s bílým, akorát nevím, jak ten kus gumy bude vidět na ledě, ale nejspíš dobře, protože ten let už dávno není bílý, ale celý starkatý od reklam. Pneumatiky na autech půjdou na zeleno, aby Green Deal také dostal své. A silnice teď budou jen z šedého betonu, protože asfalt nemá vhodnou barvu a zemědělci ti budou moci orat pouze vysušenou zem, aby vlhká hlína nebyla moc hnědá. Jen nevím, co s černozemí. No a pak hurá na další. Například v Praze mají piráti pole neorané. Černý most, na černé strouze, ale i na jihu Čech. Tam je například černá v Pošumaví pak je tu rozhled na černá studnice a černá louže, ta je u jabloného v podještědí. Chudáci pivaři budou mít smůlu, neb zanikne pivovar Černá hora. A co černá sjezdovka? To přece nejde jezdit po černé, že? A pak, že máme hotovo. Tady je ještě spousta práce. Jen netuším, jak se bude řešit černý obchod. PS. Vyzývám OSN, Okamžitě začněte řešit názvy zemí, jako je například Cernagora, italský Montenegro, a pak také název Černé moře a pohoří Schwarzwald. A to je pro dnešek všechno. Pokud budete mít pocit, že dnešní vydání monitoruje nějak rušeno, nebo určitě slyšeli cizorodé zvuky, pak to není pocit, ale holý fakt, se kterým nic neudělám. Poblíž začali něco stavět a ten randál je nesnesitelný. Dnes jsem do monitoru zařadil víc než obvykle věci, které přímo, ale i nepřímo mají souvislost s dnešní mediálně nejoblíbenější a vlastně jedinou nemocí, nebo ostatní zmizely. Tak, abychom nezapomněli, že existují i jiné choroby, tak nakonec pustím písničku jako obvykle nedokončenou. Ale než se s vámi pro dnešek definitivně rozloučím, než vám řeknu nashledanou, chci vás upozornit na to, že jen co dohraje ona nedokončená písnička, tak začíná nový cyklus čtení. Budu vám číst knihy, o které říkám, že ji má mít každý ve své knihovně. A nejen proto, že je bohatě doplněna fotografickým materiálem a mapkami, které se poněkud obtížně dají přenést v rozhlasových vlnách, ale zejména proto, aby nebylo nikdy zapomenuto to, jak se dokáží lidé k sobě chovat, jak dokáží v zájmu chtivosti pomoci páchat neuvěřitelná zvěrstva. Aby toto nebylo zapomenuto, zvláště v dnešní době, v době přepisování dějin, kdy se z obětí stávají viníci a naopak, a kdy se opět zdvihá vlna, nikoli nepodobná tomu, co předcházelo válce, která skončila v květnu, respektive září, před 670 lety. Budu vám číst knihy Mileny Městecké, Evropa v agonii, pochod smrti 1944 až 1945. Opět jako po poněkolikáté vás zvuk poslechu známým citátem George Santajany. Ti, kdo si nepamatují minulost, jsou odsouzeni k tomu ji opakovat. A teď už se s vámi od mikrofonu monitoru definitivně loučím a na jeho palubě se opět setkáme v pondělí. Naschledanou.